čekáš, že může být i v nás. So we can feel, wherever you feel, together be real, together and no one can stop. Aquila první voda z panensky čisté přírody je vhodná i pro kojence. Pro svou nedotčenost se Aquila stala i mojí vodou. A neříkej mi baby. Neříkej mi baby, nejsem tvojí hořičko. Ti, co chudu dělat chtějí, nemáš šanci ani nejví. Nejsem exponát, co má ti řád, tak neříkej mi baby akorát. Aquila. Přirozená čistota z Karlových Varů. Dobrej. Dobrej. Další fotbalista. A je, je. Kde jsou ty papíry? Jo, díky. Mladej tady není? Ne. Tak já jdu. Tak čau. Čau. Kde je mladej? Dneska to má být jeho. Pane kolego, čeká na vás tady to střevo. Teď nemůžu. Dávaj mi cvičení. A pojďme, koťátka. A pojďme všichni. Step. Touch. Four, three, and go. A teď víste. Jo, to by vám šlo. A máme gumu. Máme rádi gumu. Činky do ruky. A pozor. Ruce na prsa a běžíme. Tak a jdeme na to. Čas. To nejcennější, co člověk má. O lidském životě někdy rozhodují vteřiny, minuty nebo přítomnost někoho, kdo je vám kdykoliv připraven pomoci. Někoho, kdo vám řekne, žij dál, tohle není tvůj poslední den. Můj čas je pouhé prozatím. Může říct, já už neplatím. Rád tak rád žil a mám jen zbytek sil a času míň, než se mi zdálo před půl hodinou. Žijte rychlátej SOS, ať se i zítra čím jsem dnes. To jsou jen chvilky takové. Můj čas se ocit v tísni časové. Chci dýchat jako dřív a čekám dál, že před se ustrneš se nade mnou. Příteli, chvátej SOS, ať jsou i zítravský.
dojem. Kluci, nelejme to ještě jednou. To si...